oheň První část Ty prasáku, ty pouťový brnkale, lháři! Geralta přemohl zvědavost, tak zamířil sklisnou za roh ulice. Ještě než dospěl ke zdroji toho křiku, doplnilo jej hluboké, lepkavě skleněné zacinkání. Sklenka zavařeniny pomyslel si zaklínač. Takový zvuk vydává sklenice například višňové zavařeniny. Když se po někom hodí z velké výšky anebo velkou silou. Pamatoval si to dobře. Když nějakou dobu bydlel z Jenefer, stávalo se, že po něm někdy v hádce házela sklenicemi se zavařeninou. Občas si dostávala jako pozornost od svých zákazníků, protože sama neměla o zavařování ani ponětí a kouzla v tomto případě zcela selhávala. Za rohem uličky před domem s úzkým průčelím a růžovou fasádou se skromáždila početná skupinka čumilů, Světlovlasá mladá žena v noční košilce, která stála na maličkém květy ozdobeném balkóně pod střešním okapem, právě zvedla kyprou baculatou paži v krajkovém rukávku a mrštěla dolů otlučený květináč. Štíhlý chlapík ve švestkově modrém kloboučku s bílým volavčím pírkem odskočil jako opařený. Květináč křápl na zem těsně před ním a jeho střepy se rozletily na všechny strany. Vespulko, prosím tě, vykřikl muž v kloboučku s pírkem. Nevěř klevetám, byl jsem ti věrný, ať mě hrombací, jestli to není pravda. Ty lumpe, čertovo kvítko, pobudo! Zavřeštěla kyprá blondýnka a zmizela v domě, určitě pro další munici. Hej, Marigoldé, zavolal na muže zaklínač a popohnal vzpouzející se a frkající klisnu na bojiště. Jak se máš, co se to tu děje? To víš, ženská, zazubil se trubadur. Vítej, Geralte, jaký vítr tě sem přivál. K čertu, Pozor! Vzduchem zasvištěl cínový pohárek a s se odrazil od dlažby. Marigold ji zvedl, prohlédl si ho a hodil ji do stoky. Seber si ty svoje adry, křičela baculka, až se jí natřásaly krajky na dmoucích se A zmys mi z očí, aby tady tvoje noha už nikdy nestanula, ty skřípale. To není moje, řekl udiveně Marigold, zvedaje ze země mužské kalhoty s různobarevnými nohavicemi. V životě jsem takové kalhoty neviděl. Vypadni, nechci tě vidět, ty, ty, víš, jaký jsi v posteli? K ničemu, k ničemu slyšíš? Slyšíte to lidi? Další květináč zasvištěl vzduchem, nebohá rostlina v něm zatřepetala listy. Marigold se mu stěží vyhnul. Za květináčem se otáčel v letu měděný kotlík o obsahu nejméně půl druhého galonu. Mimo rozstřel se držící hlouček čumilů říčel smíchy. Ti největší vtipáci tleskali a potměšele pozbuzovali blondinku k dalšímu představení. Doufám, že doma nemá kuši, zneklidnil zaklínač. To nelze vyloučit, odpověděl básník, pokukuje po balkónu. Ona má doma spoustu haraburdí, viděl z přece ty kalhoty. V tom případě o tu raději zmizíme, ne? Vrátíš se až trochu vychladne. Čertu s ní, zašklebil se Marigold. Nevrátím se do domu, kde, kde, mě pomlouvají a házejí po mě nádobím. Nestálí tento vztah, pokládám tímto za ukončený. Počkejme jen, až vyhodímou. U všech bohů ne, vespulo, moje loutna. Vrhl se pod balkon, roztáhl ruce, zakopl a upadl, ale v poslední chvíli těsně nad dlažbou svůj drahocený nástroj chytil. Loutna táhle melodicky zazvučela. Uf, odechl si trubadour, když se zvedl ze země. Mám ji, je v pořádku, můžeme jít, Geralte. Mám u ní, pravda, ještě plášť počitý kuninou, ale co se rád dělat, budu ho muset oželet. Plášť, jaký znám, nevyhodí. Ty prolhaný sičáku, Zahrozila mu blondýnka v stekle a zdechuceně si odplivla z balkonu. Ty hadrníku! Ty ochraptělý kapoune! Proč je na tebe taková, co si zase provedl, Marigolde? Jako obvykle, pokročil Trubadu rameny. Vyžaduje monogamy, jako každá, ale sama po člověku hází cizími kalhotami. Slyšel, co o mě vykřikovala? U bohu já znám i takové, které lépe odmítají, než ona dává. A nevykřikuj to ale na ulici. Jdeme odtud. Kam navrhuješ? A kam myslíš? Do svatyně věčného ohně? Pojď, podíváme se ke hrotu kopí, musím si uklidnit nervy. Zaklínač bez námitek pobídl klepnu za Marigoldem rázně kráčejícím do malé uličky. Trubadur za pochodu zakroutil kolíčky na loutně, na zkoušku přel po strunách a brnkl vysoký, rozechvělý akord. Zase zazvonilo listí podzimní, chladná slova zrodil chladný čas. Musí to být, nic se již nezmění, jen démanty na konečcích tvých řas. Přestal zpívat a vesele zamával dvěma dívkám přecházejícím okolo s košíky plnými zeleniny. Děvčata se zachychotala. Co tě přivedlo do Novigradu, Geralte? Nákupy. Postroj pro klepnu, trocha výstroje a něco na sebe. Popotahl si zaklínač novotou vonící koženou blůzu. Jak se ti líbí moje nová kazajka, Marigolde? Nejdeš s módou, Zašklebil se básník, se třepává je slepičí pírko z rukávu svého ošoupaného modrého kabátku s nabíranými rukávy a ozdobně vykrajovaným límcem. Ach, to jsem rád, že jsme se potkali. Tady v Novigradu, hlavním městě světa, centru a kolébce kultury, tady může pokrokový člověk dýchat svobodně a naplno. Pojďme radši dýchat o uličku dál, navrhl Gerald, když si všiml otrhance, který se v dřepu a s vyvalenýma očima vyprazněval v boční uličce. Začíná mě dráždit ta tvoje věčná ironie, zaškaredil se Marigold. Nový grad, opakují je hlavním městem světa. 30 tisíc obyvatel, Geralte, nepočítá je v to pocesné a návštěvníky. Umíš si to představit? Zděné domy, hlavní ulice dlážděné, mořský přístav, sklady, čtyři vodní mlýny, jatka, pily, velká manufaktura na výrobu bot, cechy všech možných řemesel, mincovna, osm bank a devatenáct zastaváren, hrad a strážnice, až se tají dech a tolik zábavy. Pranýř, šibenice s hlubokým propadlištěm, divadlo, zvěřinec, tržnice, 35 hospod a 12 bordelů a svatyně, nepamatuji si už kolik. Hrozně moc. No a ty ženské Geralte, vymydlené, vonící a elegantní, samý atlas a samet a hedvábí, všelijaké kurzety a stušky. Ach, Geralte, verše se sami tlačí narty. Sníh napad tam, kde teď musíš žít, kde výdáš zamrzlých jezer lesk. Nic se již nezmění, musí to být ten v hloubi tvých očí stesk. Nová balada? Mhm, mm nazvoji na zima. Ale není ještě hotová, nemůžu ji dokončit. Po tom výstupu z vespolou jsem nějak roztěkaný a nenapadají mě žádné rýmy. A ah, zapomněl jsem se zeptat, co ty a Jenefer? Nic. Chápu. Nic nechápeš. Kde je ta hospoda, Hrome? Je to ještě daleko. Hned za rohem, už tam budeme. Vidíš ten štít? vidím. O kouzlen se před tebou klaním, zaculil se Marigold na děvečku zametající schody. Už tě někdo vyznal, pano, že jsi překrásná? Dívka zrudla a silně stiskla násadu koštěte. Geralt si na okamžik pomyslel, že dívka Trubadura koštětem přetáhne. Zmílil se. Suštička se měle usmála a zatřepetala řasami. Marigold jako obvykle si toho ani nevšiml. Zdravím vás ve spolek, dobrý den! Zahalekal obcháze do krčmy a ostře přijel prstem po strunách loutny. Mistr Marigold, nejslavnější básník v tomto kraji, navštívil tvůj špinavý lokál, krčmáři. Dostal totiž chuť na píce piva. Dokážeš ocenit poctu, jakou jsem ti projevil, vydři Oceňuji, odpověděl zamračeně krčmář, nahýbaje se přes pult. Rád tě vidím, pane zpěváku. Vidím, že tvé slovo opravdu platí. Sliboval jsi, že se staviš hned po ránu a zaplatíš čerejší útratu. A já, považ jsem si myslel, že jako obyčejně lžeš. V skutku se za to stydím. Zbytečně se namáháš, dobrý muži, řekl bez starosti Trubadur. Neboť jsem opět bez peněz, promluvíme si o tom později. Ne, opáčil mrazivě hospodský. Promluvíme si o tom hned. S úvěrem je konec, velkomožný pane Šumaři. Dvakrát po sobě mě nikdo neoblbne. Marigold pověsil loutu na hák, trčící ze zdi, posadil se ke stolu, smekl klobouk a zadumaně pohladil dlouhé volavčí pírko. Máš nějaké peníze, Geralte? zeptal se z nadí v hlase. Ne, všechno, co jsem měl, jsem dal za kazajku. To je špatné, moc špatné. Pozdechl si Marigold. K čertu. Nikde ani živáčka, nikdo, kdo by nás mohl pozvat. Hospodáři, jak to je u tebe dneska tak prázdno? Je moc brzy pro obvyklé hosty. Akorát zedníci, kteří opravují svatyni, se tady stihli. zastavit, ale hned se vrátili zpátky na stavbu a vzali sebou i políra. Takže tu opravdu nikoho nemáš? Nikoho, kromě ctihodného kupce Bibervelta, jenž právě snídá výdalně za výčepem. Dainty je tady, zaradoval se Marigold. To si měl říct hned? Pospěšme do jídelny, Geralte. Znáš Daintyho Bibervelta, půlčíka? Ne. To nevadí, seznamím vás. Hoho, zvolal Trubadur a zamířil do zadní místnosti. Cítím od západu vůni cibulečky, tolik lahodící mému čichu. Kuku, to jsme my, překlápko. U hlavního stolu výdelně, pod sloupem ozdobeným girlandami česneku a svazečky bylinek, seděl baculatý, kudrnatý pulčík v pistáciově zelené vestě. V pravé ruce držel dřevěnou žíci a levou si přidržoval hlněnou misku. Když uviděl Marigolda a Geralta, stuhl, otevřel ústa a jeho velké ořechové oči se rozšířily úlekem. Na zdárek daň ty, pozdravil Marigold, rozverně mávaje kloboučkem. Pulčík se ani nepohnul, ani nezavřel ústa. Ruka, jak si Geralt všiml, se mu chvěla a zelžíce vysící dlouhý pásek vařené cibule se houpal jako kivadlo sem a tam. V vítej marigolde, vykoktal a hlasitě polkl slinu. Máš kytavku, vystraším tě, chceš? Dávej si pozor, na předměstí viděli tvou ženu, za chvíli tu bude tvoje milá gardénie osobně. <laughs> Ty jsi ale vůl marigolde, řekl s výčitkou v hlase půlčík. Marigold se znovu zvonivě smál a zároveň vyloudil ze strun dva složité akordy. To proto, brachu, že se dnes tváříš obzvláště hloupě a poulíš na nás bulvy, jako, by jako, bychom měli rohy a ohony. Snad se znepolekal zaklínače, co? Napadlo tě, že zaklínači zahájili hon na půlčíky? A nebo nech toho, nevydržel Geralt a přistoupil ke stolu. Promiň, příteli. Marigold dnes prožil těžkou osobní tragédii, ještě se z toho nespamatoval. Tipkováním se snaží zahnat smutek, stísněnost a hambu. Nic mi, neříkejte. Vysrkl půlčík, konečně obsah žičky, Zkusím to uhodnout sám. Ve spulatě nakonec přece jenom vyhodila na dlažbu, že Marigolde? Nepouštím se do hovoru o intimních věcech zlakomci, kteří se sami cpou a nalévají, za to přátelé nechávají stát. Odsekl trubadur a nečekaj na pozvání se posadil. Půlčík nabral pro polévky a olízl vysící z ní síra. Co se dá dělat, řekl ponuře. Prosím tedy, posleďte se a častujte se, jeli boci bulačku. I když nejídám o tak časné hodině, ohrnul nos Marigold. Udělám tentokrát výjimku a něco málo pojím. Ale ne na prázdný žaludek. Hej hospodáři, pivo na stůl a pospěš si. Dívka s úžasně tlustým copem dlouhým až pod zadeček přinesla holby piva a misky polévky. Geralt si prohlédl její kulatou ruměnou tvářičku a musel uznat, že by měla celkem pěkná ústa, kdyby je nezapomínala zavírat. Lesní pano, vykřikl Marigold, chytá dívku za ruku a líbá jej současně na vnitřní stranu dlaní. O, spanilá Sifildo, vílo, božská bytosti s očima jako blankitná jezera, si krásná jako jitro a tvé slibně po otevřené rty tolik vzrušují. Podej mu rychle to pivo, pobídl sluštičku Dainty, nebo se stane neštěstí. Nestane, nestane, ujišťoval ho Trubadur. Že ne, Geralte, těžko by našel někoho klidnějšího, než jsme my dva. Já, pane Kupče, jsem básník a pěvec a umění poznáší obyčeje. A zde přítomný zaklínač je nebezpečný pouze netvorům. Představuji ti proslulého Geralta z Rivie, jenž je postrachem strik, vlkodlaků a dalšího potvorstva. Doufám, že jsi už o něm slyšel, Dainty. Slyšel, blízko půlčík zvědavě očima po zaklínači. Co, um, co tě přivádí do Novigradu, pane Geralte? Že by se zde objevily nějaké hrozné nestvůry? někdo si tě <coughs> najal? Ne, usmál se zaklínač. Přijel jsem do města pobavit se. Aha, řekl Dain, ty houpa je chlupatýma nohama vysícíma půl lokte nad podlahou. To je dobře. Co je dobře? Polkl Marigold držící polévky a zapili pivem. Chtěl bys se k nám snad přidat, Bibervelte? V naší zábavě rozumí se samo sebou? To je skvělé, protože se tady máme v úmyslu opít. A potom si plánujeme vyrazit do Pasiflory. To je jeden zdejší velice drahý a fajnový nevěstinec, kde si můžeš koupit půl elfku a kdo ví, možná i čistokrenou elfku. Potřebujeme ale sponzora. Koho? Někoho, kdo bude platit? To jsem si mohl myslet, zahučil Dainty. Je mi líto. Za prvé, mám smluvené obchodní jednání. Za druhé, nemám na to, abych mohl platit podobné radovánky. A za třetí, do pasiflory určitě pouští jenom lidi. A my jsme co? Sovy puštíci? Aha, chápu, nepuští tam půlčíky, to je fakt. Máš pravdu, Dainty, tady je nový grad, hlavní město světa. Jo, příklad půlčík s podivným výrazem v obličeji, nespouště oči ze zaklínače. Tak já pomalu půjdu, mám schůzku. Dveře do sálu se purce otevřely a v nich stanul Dainty Biberveld. U všech bohů, vyjekl Marigold.